Bony, potřebuji bony. Už někdo jako my dva dřepí v tak podporný pakár. Máme přeci socialismus. Všechny čety hlásí bojovou pohotovost. Dej pozor, přijde hlavní útok. To mává na mě. Uch toho, koukej se na svý. Pán Čatár, Slobodník Prikopova hlásí, že právě teraz nastala taká chvíla, že by som si nikdy neodpustila, keby som to neurobila. Zase se nemohu bránit myšlence vrátit se o nějaký ten rok zpátky. Být zase malým klukem, který si rád najde, který je s tebou.